Dobré odpoledne. Dneska je hostem expertů Adam Hrubý. Já jsem se rozhodla, že ho nebudu moc představovat, protože bych ho nepředstavila líp než to, co si o sobě napsal do medailonku. Takže se podívejte, jestli se to ještě neudělali na stránky bloku expertů. A jenom jsem chtěla říct, že já jsem si myslela už jednou, že Adama Hrubého tady v bloku uvidíme. Bylo to minulý semestr, když tady bylo Žiť Brno, a pak mi bylo hrozně líto, že no, samozřejmě jsem psala jako Adamovi, že byl na Web Expo a říkala jsem si, že je to super, že je na Web Expo. Ale bylo mi hrozně líto, že tady není. A pak mi došlo, že to je vlastně super, že ho můžu pozvat samostatně, protože v bloku expertů je vždycky a každý jenom jednou, tak jsem ráda, že to vyšlo tenhle ten semestr a můžu tady přivítat. Adam Hrubý, grafik, designer. Dobrý večer. Raz, dva, ale je docela funguje. Dobrý večer. Já se jmenuji Adam Hrubý a jsem designér. A dneska jsem vám přišel ukázat, jak přemýšlet nad designem. Když jsem se tak díval na ostatní přednášky z bloku expertů, všichni zmínili dvě věci. Jedna věc je, že všichni se podívají na architekturu téhle místnosti, že to já dělat nebudu. A druhá je, že třeba zhruba ke konci se ptají na jednu zásadní otázku, jak jsme na tom s časem. Že já se jen budu ptát, tak budete vědět, o čem mluvím. Dneska jsem vám přišel říct, až najdu to překlikávat, to je výborně. Přišel jsem vám říct, co se týče designu, tři věci, které byste si to měli odnést. A první je, že byste měli vědět, co děláte. Za druhé byste měli najít dobrý lidi, kteří to pro vás budou dělat. A za třetí byste s nimi měli navázat dobrou spolupráci a dobře s nimi komunikovat. Jsou to tři zcela banální věci, které ovšem se ve většině případů podceňují. Přináším se nazvat co Čechto designer, protože je to věc, se kterou se setkávám nejčastěji, že u nás se to dělá jinak a prostě špatně a tak dál. Budu o tom mluvit později. Co je dobrý design? To je otázka pro vás. Co je dobrý design? Co si myslíte, že je dobrý design? Tak dám do publika mikrofon. Prosím, definici. Že se mi líbí ten design. Můžu se ptát ještě vedle? Že funguje. Děkuju. Jseš tam někoho tady? Co je dobrý design? Že se líbí všem. Dobrá. Mám druhou otázku. Jaký je rozdíl mezi dobrým a špatným designem? Třeba by ty svíte hezky tak. Špatně se nelíbí všem. Dobře. Jsi tam někoho, třeba tady s vámi? Takže ten špatný třeba přivíjí ten obsah. Děkuju. Děkuju vám za odpovědi. Dneska vám chci říct, že ty odpověď na tuhle otázku je trošku složitější, než si myslíte, a chci vám přinést odpověď z pohledu mě, to znamená z pohledu designéra, jak jsem se s ním setkával v různých situacích. Špatný design je třeba tohle. Já nevím, jestli jste si koupil takovouhle klávesnici, já jsem si jednou takovou koupil, a je to docela martyrium. Prostě pokaždé, když chcete něco smazat, tak třeba vypnete počítač. To je špatný design. Nebo třeba nůžky, který potřebujete ještě jedny nůžky, abyste ty nůžky mohli začít používat. To je taky špatný design. Grafický design se hodnotí o něco hůř. Třeba něco byste snědli, dali byste si paníny, krásnou svačinku, kterou pro vás připravili, nebo šli byste na hanácké slavnosti, kde se dozvíte z plakátu všechno. Možná tam ani nebudete muset chodit. Teď se vás zeptám už jakoby řečnickým hlasováním, komu se líbí tohle logo, ať zvedne ruku. 70%. Komu se líbí tohle logo? 1, 2, 3, 4. Komu se líbí tohle logo?
A komu se líbí tohle logo? Jsou trolové, když odečtu troly, tak komu? Hlavní problém toho, čeho jsme byli právě svědky, je, že hodnotíme design očima a je to základní premisa, která je špatně od začátku a proto má design tak špatnou reputaci. A to proto, že vycházíme z premisy, když mám oči, tak přece musím rozumět designu. To stejně neplatí třeba, já nevím, u medicíny, kde jako když prostě žiju, tak můžu hodnotit jako diagnózu pacienta. To, že máme oči, nás neopravňuje k tomu, aby jsme design hodnotili. Druhá věc, která je problém s designem, je, že se hodnotí stylem líbí, nelíbí. To je to, co jsem vás udělal takový malý trik. To, že se vám něco líbí nebo nelíbí, má jedinou relevanci, kterou to má, je pro vás osobně, ale pro ten samotný design a pro jeho hodnocení na tom vůbec nezáleží. A třetí věc, kterou se setkávám, je, že vkus je subjektivní, každý má svůj názor a vlastně jako je to názor proti názoru. Vždycky, když se hodnotí design, tak v nějaké debatě se dospěje do situace, kde v nějaké situace, kde prostě jsou lidi schopni jako tvrdit, že mně se to líbí a proto je to relevantní a tobě se to nelíbí, je to jenom tvůj názor a každý máme svůj vlastní vkus. Já si myslím, že to není pravda. A dnešní přednášku vám se budu snažit tady tyhle věci dokázat, že nefungují. Na špatném vkusu je nejkrásnější to, že nevíte, že ho máte. Ta odpověď na tyto otázky nebo na tyto problémy se zdá být jednoduchá, ať hodnotí věci pouze ty lidi, kteří jim rozumí. Jenomže já si myslím, že není tak jednoduchý, protože jsme nuceni ty věci hodnotit dnes a denně a dostáváme se do situací, kdy nás prostě společnost nutí, nebo se dostáváme do situace, kdy my zadáváme design a nevíme prostě, jak ho správně hodnotit. Jenže, co a k čemu je teda ten design? Jak poznám dobrý design a jak můžu udělat chybu a jak můžu neudělat chybu? To je v podstatě první část dnešní přednášky. Le Corbusier mimo jiné řekl, že pokud chcete vypadat chytře, použijte něčí citát. Design řeší problémy a úlohy, to je jeho hlavní deviza, jak říká Just. Není to způsob, jak udělat svět krásnějším. Není to způsob, jak se lidem zalíbit, ale je to způsob, jak vizualizovat myšlenky, jak přinět věci fungovat, jak umožnit lidem je používat bez jakýchkoliv bariér, nebo s minimum bariér. Design ovlivňuje naše vnímání. Proto, abyste viděli, o čem se bavíme, tak potřebuji, aby jsme si trošku ujasnili slovník. A proto mám pro vás tady ten obrovský graf. V podstatě design je součástí komunikace, je to vizuální komunikace, je to součástí jakékoliv komunikace. Komunikace se rádří do takových hlavních třech směrů, co má dokázat. První je zaujmout, potom přesvědčit a potom u toho mít nějak vypadat, mít to nějaký styl. A jsou různé oblasti, které jsou samozřejmě mimo design, který tenhle prostě směry určují a zabývají se jima. Ale ten design se objevuje v každém z těch směrů. A to, o čem se dneska nejvíc budeme bavit, bude grafický design. Ale nejdůležitější je si pak říct, kde se ten design vlastně nachází. Design sám o sobě je v podstatě, je to jako, co to jako filozofická otázka, jestli je to jako děvka marketingu a brandingu, anebo jestli to je něco, co může být jako víc a může lidi inspirovat a tak dál. Myslím, že to je možný oboje, takže pádně to je nástroj, který využívají jako jiné oblasti.
Marketing je v podstatě jak věcem, jak lidem věci slibovat, a branding je, jak je naplňovat. A design jim umožňuje tohle používat, samozřejmě, že společně s jinými oblastmi, jako copywriting a tak dále. Značka nebo logo nebo tyhle věci jsou v podstatě jenom jednou součástí designu a můžou sloužit prostě různým účelům, můžou být dlouhodobý, krátkodobý a tak dále. Proč ukazuju tady tuhle pseudo-infografiku, je protože design má vždycky kontext. A to je ta odpověď na tu otázku, jestli se vám může líbit nebo nelíbit, anebo jestli se tak vůbec dá hodnotit. Protože jediný způsob, jak tím ten design můžete hodnotit, je podle kontextu, ve kterém se vyskytuje. To znamená, vy ho můžete hodnotit jenom tak, jestli v kontextu, ve kterém ten design je používán, funguje nebo nefunguje. Co je design a co je grafický design? Já o tom designu budu mluvit nadále jako o designu, ale budu myslet grafický design, protože to je věc, kterou se zabývám já. Takže tady máte pár slajdů o tom, co je grafický design a co je design. Design identifikuje nějaký výrobek, identifikuje nějakou službu, identifikuje vás s tím, prostě co přijímáte v tomhle světě. Všechno kolem nás je designový, tady ten mikrofon někdo nadizajnoval, tady tohle někdo nadizajnoval, a tady tuhle místnost pravděpodobně někdo navrhl. Takže nemůžete se v civilizaci lidské setkat s něčím, co není nadizajnováno. A ten design pomáhá, tady ten grafický design, a jeho hlavní směr je vlastně firemní identita nebo pomůcka toho brandingu, je, že pomáhá značce identifikovat. Tady díky tomu je to banán, ale díky tomu, že máme značku Chiquita, tak je to Chiquita banán, je to něco jiného. Ten grafický design nám pomáhá, je nám říct, který banán to zrovna je. Design je hrozně mocný a ještě mocnější je, když je správně používaný pro ten branding. Máme různý symboly, které máme zarytý v paměti, a ty symboly nás zpětně identifikují s nějakými pocitama a emocema, které k ním máme. To znamená, ten design je taková záložka, která nám říká, jakou zkušenost jsme měli s něčím, na čem ten design byl, na čem to logo bylo. To znamená, že to způsobuje jakýsi stereotypy a předsudky, a úkolem toho brandingu společně s dobrým designem je, aby ten zážitek byl pozitivní nebo udělal přesně to, co potřebujeme. Dobrý brand funguje i bez loga. Kdo pozná, co to je tohle za brand? Výborně. Pak tady mám nějaký příklady. Kdo poznal všechny, zvedne ruku. Nikdo? Dobře. Tak tady nevíte. Pravo nahoře je to Blerone, to je Victorinox, Swiss Knife, Zippo zapalovač a McDonald's hranolky. Že ten grafický design potom v tom důsledku, jako se bez něho obejdeme, ale za začátku samozřejmě ty lidi nejdřív se snažíme naučit, aby ho mohli používat, aby ho rozpoznávali, a potom, když fungujou, tak zůstanou v nás a už ho nepotřebujeme dále na tu identifikaci. K čemu je design? Jak se pozná dobrý design? To je ta nejtěžší otázka, na kterou vám dneska neodpovím. Ale naučím, nebo pokusím se vám ukázat, jak přemýšlet, nebo jak to dělat tak, abyste k tomu dobrému designu, k tomu dobrému sdělení vždycky došli. Dobrý design vám pomůže komunikovat to, co potřebujete. Pomůže vám udělat dobrý dojem. Dobrý dojem, první dojem můžete udělat vždycky jenom jednou. A stejně tak pomůže zpátky lidem vzpomenout ten dobrý zážitek, který měli z toho, co si jim snažíte říct. Proto,
co je špatný design? Je tohle špatný design? Záleží hrozně na tom kontextu. Pokud bych takhle šel na pohovor, tak pravděpodobně neuspěju, ale pokud bych takhle šel na Woodstock, tak to bude pravděpodobně jedno. Účel toho designu, teď se opět dostávám zpátky k té otázce, líbí, nelíbí. Tyhle letáky se vám nemusí líbit, vypráskaná velikonoční nabídka, ale to neznamená, že to není dobrý design, nebo že ten design nefunguje. Protože ten kontext toho designu je prodat lidem, kteří chcou ušetřit, co nejlevnější věci, upozornit na to, že jsou ve slevě a že to je přesně, co měli kupovat, tak v té chvíli ten design funguje a je v podstatě dobrý, když je hrusnej. To je právě ten velký rozdíl. To znamená, že skutečně nezáleží na tom, co se vám líbí nebo nelíbí. Je to jenom takový cheat sheet. Takový nějaký základní kritéria, kterým ten design můžete hodnotit i jako laici, jsou několik atributů. Za prvé, ten nejlepší design je většinou neviditelný. Vůbec si vlastně neuvědomujete, že něco dobře na designu. Když se třeba vzpomenete na jako papírovou sponku, tak jakože použijete papírovou sponku a nedíváte se na ně a říkáte si, to je krásná sponka, prostě, jak je krásně zatočená, jak to všechno vychází, ty úly. To se většinou jako nestane, ale používáte ji a prostě funguje k tomu účelu. Takže většinou řeší nějaký problém a je jednoduchá. Co se týče grafického designu, většinou jsou ty věci zapamatovatelné a originální. A častokrát mají v sobě trošku humoru, protože humor nám umožňuje si věci líp pamatovat. A tím, že nás pobaví, tak sepne více receptorů v mozku. To jsou jako základní tři věci, znamená jednoduchost, originalita, dejme tomu humor, který můžete jako hodnotit design. Protože většina této přednášky bude negativní, tak začnu nějakými pozitivními věcmi. Třeba chtěl jsem vám ukázat nějaké věci, o kterých si já myslím, takže to je opět subjektivní, ale jsem schopen na to uplatnit nějaké kritéria, které jsem tady přednesl. Proč některé věci jsou dobré? Třeba Tate Modern, nebo Tate Gallery vůbec, je britský muzeum, který se rozhodlo, že už nebude jako galerie pro málo účastníků, kde budou chodit jenom milovníci muzea, no milovníci obrazů a galerii, ale chcou zvednout tu návštěvnost, prostě otevřít se lidem. A tak dělali masivní redesign, na tom nedělala samozřejmě jenom jedna agentura nebo jeden designér, ale dělá na tom spousta lidí. Ale přišli s vizuální identitou, která staví na jakési modifikovatelnosti, že existuje mnoho druhů použití toho samotného loga. Existuje mnoho různých materiálů, na které aplikovat. Existuje spousta různých mutací, to znamená, že to logo nikdy nezastará. A zároveň může fungovat vedle úplně ultrakonzervativní prostě výstavního plakátu, kde když budu vystavovat něco starého, prostě barokního, je to logo tam pořád jako v jakési nebude tam jako zavazet a nebude tam rušit ten celkový dojem. Stejně když budu něco moderního, tak to nebude působit zastaralé. Dalším dobrým příkladem je třeba město Melbourne, který se rozhodlo před dvěma rokama přidělat svou identitu, chtěl se ukázat, že to je město mnoha tváří a zároveň měli spoustu materiálů, na který to město chtěli, na který to logo chtěli uplatnit. Můžete to třeba srovnat s logami některých našich českých měst. To znamená, že vymysleli způsob, vymysleli systém, ve kterým ten design může fungovat. Já se ještě teda dělám dva kroky zpět. Ještě jednu věc. To je ten účel a ten kontext toho designu. Ten účel tohohle designu bylo zvednout návštěvnost. To znamená, že ve chvíli, kdy ty lidi hodnotili, jestli ten design se povedl, když jim to ukazovali, tak si odpovídali na otázky. Bude to prostě fungovat na všech materiálech? Bude to komunikovat napříč
napříč všema prostě cílovými skupinami a tak dále. Bude to prostě fungovat na ty lidi, který potřebujeme, zvede to návštěvnost. Zvedlo to návštěvnost 4x za poslední 2 roky. Účel tohohle designu je prostě ukázat město, že není zastaralá věc, že to je příští žijící element. Dostat ho prostě do kontextu, aby to tam nebylo jako na prase, prostě jako všude s půl logou města a nikdy jsme nevěděli, jako, jak to tam překáží nebo ne. Tak tady to prostě, tady to jakoby zafungovalo, takže to je modifikovatelný tomu materiálu. Další příklad je třeba, příklad je česká značka Sidermed, Apple, který možná znáte z Falku, nebo já nevím, jestli to mají. Která dělala česká designérka Zuzka Lehutová, který si myslím, že je dobře povedený, jako esteticky ho můžeme zhodnotit, jestli se nám líbí nebo nelíbí, ale důležitý je, že díky tomu designu ta značka měla za úkol působit na českém trhu, musela uvést celý ten cider na český trh, protože předtím nic podobného nebylo, takže potřeba působit jako světová věc, která umožní lidem jako, nebo je inspiruje k tomu, aby se to začali kupovat. A zároveň nesmí vypadat jako česky a trapně na to, aby si někdo řekl, Ježíš Maria, co se tady kupuju, co to je za podvod. A za třetí, tam chtějí dostat trošku humor, aby věděli, aby prodali ten svůj příběh, protože ve skutečnosti, když to vypadá jako světová značka a jsou třetí, získali třetí místo na světě, jako třetí nejlepší cider, tak jsou to prostě dva lidi, tady jako z Česka, kteří prostě byli jednou v Británii a chtěli začít dělat cider, protože jim tam chutnalo. Takže trošku tam dostali toho humoru těch ješků a dalších jako jiných elementů. To, čeho si můžete všimnout, je, že ten výtvarný styl, ten vizuální styl drží funguje jako na všech těch aplikacích. Jako jasně identifikovatelná barva, jasně identifikovatelný logo, všechny ty ilustrace fungují. Vždycky, když uvidíte třeba tu ilustraci, tak si možná připomenete celý ten brand. Co třeba dobře dopadlo, je redesign České rugbyové unie. Jejíž účel bylo prostě ukázat se jako moderní instituce. Na tomhle slajdu od Lumíra vidíte, že ten redesign není jako, že jsem někdo nakreslil, takhle, jsem takhle sedl prostě a za večer nakreslil jako lva, ale že to probíhá nějakýma variantama, prostě nějakým, většinou to trvá docela dlouho, než se najde ten perfektní tvar nebo najde se perfektní vyjádření. A taky můžete, taky je důležitý zmínit, že nefunguje jenom samotný logo, ale i samotná barevnost a výběr písem, který všechny dohromady prostě určují tu vizuální identitu. Co ještě mi přišlo povedený třeba z českých věcí, jsou primátorky, což je jaká veslařská soutěž, asi největší česká. A tady vidíte, že to má takový trošku retro look, ale zároveň to má jako určitý vtip a humor, který se dá používat pořád dokola, může se používat každý ročník. Je dost univerzální na to, aby mohl fungovat před 10 let, budu se akorát měnit prostě třeba barvy nebo pozadí nebo ty fotky a tak dál. A zároveň dost univerzální na to, aby ho mohli nést různý nosiče, jako třeba hodinky a tak dál. To znamená, důležitý poznatek z tohohle celého je, že ten výsledek odpovídá kvalitě komunikace. To, že ty lidi, kteří se rozhodli něco udělat, našli designera, který to byl schopen udělat a navzájem si porozuměli a věděli, co dělají. Ten výsledek prostě byl jako součtem jejich spolupráce. Teď se přesunu té negativní části. To znamená, jak udělat chybu. To je to nejčastější a to je to vlastně motivace, proč jsem tohle začal dělat. Jak udělat chybu? Ta hlavní chyba je, že děláte chybu v komunikaci. V designu se v podstatě existují, nebo v jakýkoliv komunikační strategii, ale především v designu se vyskytují 3 elementy, to je designer nebo studio, klient a spotřebitel. Základní chyba je, když designer navrhuje věc sám pro sebe, tak jak se mu líbí, jak si myslí, že je nejhezčí, a bude se mu dobře jako
bude dobře vidět v jeho portfoliu a v jeho referencích a je prostě egoista, který jako si to drží jako jakýsi svůj pomníček svýho vlastního umu. Chimera spotřebitele, jenom byste rozuměli tomu grafu, chimera spotřebitele je to, co si ty lidi myslí, pro koho to dělají. Druhý špatný příklad je, no, ty jako failu je, když klient nejvíc ví, jako jak to má nejvíc být. A on si myslí, že nejlíp rozumí tomu spotřebitele, on to dělá pro sebe a všichni radši tak žijí hubou, prostě já to chci jako zelený, protože mě se to tak líbí a tak by to prostě mělo být. Druhý způsob, jak to udělat špatně. A potom třetí způsob, jak to udělat špatně, když už teda klient nerozumí, se domluví a rozumějí si a prostě všechno v pohodě, ale dělají to pro jakéhosi běžného spotřebitele nebo uživatele, který neexistuje, ale jim se hodí to pro něj dělat. A přitom ten skutečný člověk, pro kterého se to designuje, tak ten je někde úplně mimo. To znamená, to co z toho vznikne, je nějaký pomník té jejich spolupráce, ale skutečný člověk, pro kterého ten design je určený, z toho nic nemá. Mám tady pro vás nějaký typický faily ze stránek Český klient, což je taková anglická mutace Clients from Hell. Všem doporučuju, aby si v tom jako často četli, když je to docela depresivní. Já bych na těch hláškách budu vysvětlovat, co tam je, co nemáte dělat. To znamená, tady je vidět, že takhle byste neměli začít. Musíte znát kontext, proč to děláte, musíte mít zadání, musíte vědět, co děláte, proč to děláte a tak dál. To je docela zřejmé. Další problém je, že nemáte žádné zadání a snažíte se zbavit své odpovědnosti. Nevíte, kde začít a myslíte si, že designéři nebo studia vyřeší všechno za vás prostě. A ještě je dobrý jako k tomu dát, jako přidat nějaký buzzword, jako kreativitu třeba, že jako ty lidi budou hrozně šťastní, že teda můžou uplatnit tu kreativitu, tu svoji zhýralou duši, bičovanou, prostě můžou teda vyprsknout na ten jako design, který jim teda slavnostně umožníte jako udělat. Další problém je, že používáte buzzwordy, které nic neznamená, akorát s tím strapňujete. Když je budete používat, tak budete vypadat trapně a za zády se vám budou smát. Další problém, který je, že si myslí, že jako používáte studio nebo designéra jako jakousi vlastně prodlouženou ruku, jakýsi nástroj na ovládání grafického programu, protože vy jste přesvědčený, že víte, jak to má být a on je prostě pouze ten dělník, grafický dělník, který vám pouze umožní to, co byste sami jako samozřejmě uměli, ale vám to nemáte čas. A další problém je, že si hrajete... Že si hrajete na pejská kočičku, že jste nerozhodní a nevíte vlastně, o co vám jde, takže prostě se snažíte jako z toho nějakým způsobem jako vyjít prostě nějakým kompromisem. A toto je z toho posledního grafu ten třetí. Že designujete pro nějakou chiméru, nějakého běžného spotřebitele, o kterém máte ty nejhorší představy. Dokonce je to nějaké jako kognitivní zkreslení zmohovaný psychologama, myslím, naivní cynismus, že jako o všech ostatních si myslíte to horší, nebo myslíte si, že jsou jako hloupější. Jenom teda vaši kamarádi, vaše matka, vaše přítelkyně a tak dále to zrovna nejsou, ale celý zbytek společnosti jsou určitě úplní idioti, pro který to musíme jako nadizajnovat. A další věc je, téměř bez komentáře, nebuďte absurdní. Laťko! Dobrý. Patryku. Posledním, ten nejhorším příkladem, co můžete udělat, je
schvalovat jakýkoliv design komisí. Nikdy z toho nevíde nic dobrýho. Většinou se tam nejvíc prosadí alfa samci a vůbec dominantní lidi a ten, kterých možná záleží, budou mlčet, protože nejsou tak turbojní. Mnohem lepší je dělat rozhovory nebo hodnotit to s všema lidma postupně. A samozřejmě byste nikdy neměli nechat schvalovat design nebo jakýkoliv výrobek nikoho, kdo o tom není od začátku procesu. Nikdo, kdo tam nebyl od začátku, nebude vědět, co se snažíte docílit. Já se omlouvám za ty technické problémy. Tak, jak se to dělá u nás a co dělá designu tak špatný jméno? Při ty loga, které jsme na začátku viděli, tyhle, jsou právě ukázkami toho, co se u nás dělá blbě. A proč tomu tak je, jsou přesně ty důvody, které jsem ukazoval na tom trojjediném grafu. To znamená, dochází k nějaké totální chybě komunikace. Pojedu jeden po druhý. Tak, kauza ministerstva školství. Navrhní logo ministerstva. Hurá! Studenty středních a vysokých škol. Základní chyba je vyhlásit výběrové řízení. Není to tady jako úplná chyba dělat výběrové řízení, ale třeba pro jakýkoliv věci, které se budete účastnit vy, je to prostě chyba. Hlavně, když dáte jako odměnu 5000 korun a návrh, který bude vyhodnocen jako nejzdřelější, se stane grafickou značkou a tak dále. Nevýhoda výběrových řízení s takhle směšnou odměnou je, že vám žádný dobrý designér nebo dobrý grafický studio nikdy do takového řízení nepůjde, pokud nejsou úplní blázni. A sejde se vám spousta návrhů nakreslených pastelkama a tak dál. Další problém je, že ten výsledek je tak dobrý jako komise, která ho schvaluje, nebo logo je tak dobré, jak dobrý je ředitel. A vzhledem tomu, že ministerstvo školství nemělo v komisi jediného grafického designéra, tak nedošlo k dobrému výsledku. Sešlo se jim spousta návrhů, asi 1000. Já jsem vybral ty jako nejlepší, ale tak je vidět, že ani jedno v podstatě není jako dostatečně funkční. Já vím, že to třeba možná nevidíte na první pohled, protože to všechno pěkný obrázky, ale ani jedno prostě nerespektuje ten kontext a to zadání a ten účel toho designu, který by měl mít. V divácké anketě vyhrálo tohle logo, samozřejmě s pomocí prostě všech možných trollů z Nixu a tak dál. Vyhlasovali prostě, že vyhrálo s nějakou převahou 900 hlasů z 1000. Já si myslím, že výborně ilustruje celý to výběrové řízení. A nejlepší na tom je, že jeden účastník komise řekl, že jak to logo teda jako fakt skutečně nejlepší, že lidi mají teda pravdu, protože jako fakt zachycuje prostě všechno, co tam má být, je v tom logu, jo. Je tam ta knížka, co tam naučit se, že jo. Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy, že mladý člověk, že jo, má velkou hlavu. Tělovýchova, že má to šibihadlo, nebo možná nějaký Teslův vývoj. Další kauza, BESIP. BESIP dělali spoustu dalších komunikačních chyb a to, že přišel nový minister, přišel nový náměstek, přišel nový management a co první marketingový management, manažer, který je jako neskušený a má je trošku zhrzelý a neví, co má dělat, je, že změní jako logo nebo komunikaci, aby bylo vidět, že teda za sebou něco zanechal. Takže po 44 letech, kdy fungoval logo BESIPu, tak vybrali agenturu o tu Klempíře, což je basák nějaké kapely, který má agenturu Can Do Communication, udělali nové logo. A všichni z toho byli hrozně nadšení, jak náměstek, tak designéři a tak dále. Co je na tom logu špatně, je
je příliš složité, má nedobře udělanou typografii, to písmo, které tam vybrané, je velmi, jak se říká, fancy, to znamená jako ty, nebo trendy, je prostě, je jakýsi, vychází nějakého modního trendu, který velmi rychle zastará. A je tam spousta dalších technických věcí, kromě toho sloganu, protože jde o život, což není příliš nadějný slogan, jak učit řidiče, že jezdit na silnici a tak dále. Nejlepší, to, co jsem upozornil dneska kamarády, já to neviděl, protože nám řidičák, je, že to jde vlastně přes kopec, ale je tam přerušovaná čára. Skutečně jde o život. Tato historka má happy end, protože jsem nakonec zase změnili ministři nebo co a rozhodli se jít za původním autorem loga, akorát se změní barvičky, aby byly víc pozitivní, ale to původní logo on dokonce zadarmo praví. Mimo jiné 100 000 na tom takové jako projelo. Jo. Další věc, a to je ten největší, je Česká televize. Tam je základní otázka je, proč měnit něco, co funguje? Logo České televize se samozřejmě celou dobu měnilo, ČT, ČST, pak se zpátky ČT, různá loga programu a tak dál. V roce 2007 udělal Štěpán Malovec, vyhrál vlastně výběrové řízení s podle mě výborným systémem vizuálním pro Českou televizi a veškeré aktivity. Schválně dám taky jako náhled na všechno, co to vlastně obsahuje. Vy jste viděli, že to není jen to logo, který je vlevo nahoře, který se nakonec nepoužilo, ale ty jednotlivá loga kanálu a jak je to propracované, jak to funguje na všech možných aplikacích, jak se s tím logem dá do nekonečna pracovat, jak se dá aplikovat na různých materiálech. A jak to není prostě jenom plácání loga na různý materiály, ale že když se dá jakoby dělat nějakým gestem, který vám může nebo nemusí připadat komický a jak funguje třeba v orientačních systémech a tak dál. Na tomhle se pracovalo 4 roky, pracovalo tam spousta lidí a potom přišel nový ředitel a ten si řekl, ne, uděláme nové logo a oslovil nejznámější české studio Nybird, o kterém spolu připravili tohle logo. To logo není jako hnusný takovým tím způsobem, kterým ho můžeme jako hodnotit, protože spousta z vás se líbilo a já vám řeknu, co je na něm špatně a co se říká, že na něm špatně, ale špatně na něm není. Co se mu vytýká, je, že to už těch písmen Česká televize nezachovalo vůbec nic a už tam v podstatě jenom jakýsi fragment toho té původní ideje. To znamená, je tam v podstatě ČD nebo nějaké dvě závorky. Což tady ta abstrakce je skutečně otázkou, jestli to je špatně nebo ne. Co je špatně, je třeba ten výběr toho písma, který je opět hrozně trendy a už je v téhle chvíli docela zastaralý. Má spoustu nevýhod, jako třeba když se podíváte na ty písmena E, tak vidíte, že mají docela jako maličký prostor na tom Ečku, takže když se zmenší, tak se to celý E slije do takové tečky. A co je na tom nejhorší, jsou ty jako aplikace nebo ten styl, který je k tomu vymyšlený. Vlevo nahoře vidíte ty, jako fakt to je rok 2004, naleštěný lesklý efekty, které se házely na loga, na webech, aby prostě vypadaly jako víc cool a víc já nevím jak. A přitom jako zastarali už tehdy, před 2-3 rokama, ale někdo si myslí, že pořád jsou pravděpodobně aktuální. Na tom programu jsou rybičkou, což je jako pravděpodobně zástupce většiny programů na ČT2. Víte, že i tak, že tam to logo dali jako obrovský, že v originálu takhle velký samozřejmě nebude, tak i tak se to logo jako z dálky prostě vypadá jako nějaký zaměřovací kříž, nebo je to absolutně nečitelný, už to není vidět jako to televize. Stejně mě zajímalo, jak budu rotovat na té budově to logo, když to vlastně uprostřed jako prázdný. To, co je největší problém toho loga, není jako, že Nybird, to, co se mu nejvíc, on je jako v podstatě největší otloukánek teďka všech designérů, to není vůbec špatný designér, a vůbec neudělá špatnou práci, a myslím si, že je mu vytýkáno jako víc, než jako si zaslouží, ale problém je v tom, že on má jakousi, měl by mít jakousi morální odpovědnost za to říct,
zadání je špatně, ale když to budeme dělat takhle, tak to nebude dobrý výsledek a já na to kašlu. Mám dost peněz na to, abych to Českou televizi nedělal. To logo stálo 500 000 korun, což vám třeba přijde jako hodně. Ve skutečnosti to moc, jako zase tak moc peněz není, když si vezmete do úvahy, kolik, když máte agenturu prostě o 20 lidech, každý chce plat, prostě vás ty elektřina, spoustu jednání, teďka nevíte, kolik zatím bylo prostě práce, kolik se museli stýkat a tak dál. Hlavní problém který tam je opět komunikace. To znamená, ředitel televize chtěl něco, co nemohlo už z toho být dobrý výsledek. On chtěl stejný logo, jako máme teď, ale trochu jinak. Jo? To znamená, že tak buď to udělám jako ten design, který už byl, a nebo to teda nechám a nechám tam třeba jako vyladit nějaký jako detaily, nebo písmo, nebo něco, ale ne prostě stejně, ale jinak. Samozřejmě to na internetu způsobilo jako spoustu různých jako vtipných reakcí. Jestli nevíte, co je Goatse, tak si to negooglete. Teď. Stejně tak jako je na tom vidět ta zaměnitelnost toho loga. A taky je vidět, že jako spoustu lidem připomíná něco jiného, což nemusí být vždycky jako úplná chyba, protože na světě je jenom konečný počet různých abstrakcí znaků. Takže když uděláte stejnou logo televize, jako má třeba obchod s botama v Brazílii, tak jako když vám to někdo vmete do ksichtu, ale to už jsem viděl tady v Brazílii, tak to zase tak moc nevadí. Když je to připomíná logo televize, která je o dvě tlačítka jako jinde, tak to je možná problém. A samozřejmě tady ta dekompozice těch znaků způsobila spoustu nové tvořivosti. Poslední smutná, nejsmutnější kauze je kauza ZOO, kdy Michal Cihlář, výtvarník, jako dělal tady tenhle systém, který je jako fakt světoznámý a víte, že to není o logu, jak se říká, ale je to prostě celý ten, on to dal kus své své duše. To znamená, že na jakýmkoliv materiálu, který se tom ZOO vyskytuje, tak to je prostě ten jeho rukopis. A to je jako ta nejlepší jako forma, nejvíc funkční a nadčasová. Navíc jako je to ještě jako lepší než jenom design. Jo. A tohle oni se dostali opět do komunikačních sporů, kdy si ředitel nedohodl s tím výtvarníkem, ředitel Fake, příhodný jméno, se nedohodl s výtvarníkem na odměně za honorář, za prodloužení prostě toho používání toho loga, takže řekl, já na něho seru, já udělám nový logo. Vyhlásil opět výběrové řízení, kdy přes směšné podmínky přišlo spousta dobrých návrhů, třeba jako tady návrh od Ivy Bichmanové, který jako je úplně jiný než ten předchozí Cihlář, ale funguje jako velmi dobře na různých materiálech a tak dále. To výběrové řízení samozřejmě nedopadlo nějak, opět se jako zrušilo a teďka oslovil ředitel americkou agenturu, velmi známou a velmi známou, která udělala nové logo ZOO Praha, který jsem vám ukázal na začátku, který se některým z vás líbil. Co je na něm špatně? Kromě toho, že to logo není příliš zdařilé graficky, samozřejmě není to jako pruser, ale třeba jsou tam některé věci, které nejsou vyřešeny. Jako třeba, proč je Praha šedě a proč je ZOO černě? Proč to není jako všechno jednou barvou, nebo proč tam není mezera, nebo co? Stejně tak zvířecí stopy, co to je za originální nápad? To má každý druhý ZOO lokální prostě, ale ne ZOO Praha. ZOO Praha, který je reprezentativní prostě pro celou republiku. To logo je pěkně barevný, má jako pět barviček, takže se všem jako líbí, ale jeho problém je, že velmi rychle zastará. Nedá se používat na nějaký další materiál. Ty víte ty aplikace, které jsou příšerné, to logo můžete klidně zaměnit za jako nějaký jiný logo a ta vizitka bude fungovat furt stejně. To je tak jako fotka zvířete s logem, jedním logem v rohu, druhým logem Prahy v dalším rohu a ještě třetím sloganem v dalším rohu. To uděláte letos a co budete dělat příští rok? Jako, můžete tam dát něco jiného? Ne, bude to prostě, jste jako omezení prostě hrozně na to logo. Opět jako chyba komunikace, nešlo to. Teďka pozitivní část. Jak jsme na tom s časem?
jak neudělat chybu. Najít správné lidi. To je hrozně, hrozně jako jednoduchá rada, že jo? Ale není to tak jednoduchý. Ale je to nejdůležitější a je to nejtěžší. Vy když budete chtít dělat nějaký design a budete pravděpodobně pracovat s nějakýma designérama, musíte najít ty správný, ty dobrý a ty, kterým si budete rozumět. Tady ten graf, který nedává smysl, je graf toho čím víc, tím víc. To znamená, čím ten designér bude kompetentnější, bude stát víc peněz, bude mít větší odpovědnost, přinese vám lepší úroveň řešení a bude, a ten výsledek bude kvalitnější. Jasně, to asi nepotřebuje další vysvětlení. To neznamená, že neexistují designéři, že všichni dobří designéři jsou drazí, a stejně to neznamená, že všichni drazí designéři jsou kompetentní. Ale je to taková věc, která jako obecně by se dala, dejme tomu říct tak. Další věc je, když chcete něco udělat, je, že si můžete vybrat pouze dvě možnosti z tohohle trojúhelníku. Nemůžete chtít všechny tři najednou, což je klasický problém, že potřebujeme, jako zítra spouštíme prostě produkt a máme na to prachy, ale potřeba by to bylo fakt dobrý, protože investor jako to očekává. To prostě nejde. Takže si můžete vybrat jenom dvě. Kde ty designéry hledat? To je docela zajímavá otázka, protože není žádný jako jeden geniální server, kde byste mohli přijít a říct jako nejlepší designér pro to, co potřebuju. Ale je tam několik webů, který vám teďka ukážu. Jeden je web Unie grafického designu, kde designéry určitě nehledejte. Unie grafického designu se, nebo jak se říká v oboru mumie grafického designu, je v podstatě jako věc založená s hrozně dobrým úmyslem, ale se kterou pak už nikdo nic neudělal. Jsou tam čtyři dobrý články od Honzy Tipmana. Tečka. pak jsou tam ti grafici, kteří se zaplatili členský příspěvek. Potom hrozně starý klasický VBD od Honzy Pivoniky, který osmičkou písmem dal všechny designéři, který našel. Který frčí už asi nějak 10 let. Takže když si to hodně zazoomujete, tak se tam třeba někteří najdete. Ale tam v podstatě je jako všechno, co potřebujete, ale zase jako nemáte k tomu absolutně žádný kritéria hodnocení. Ale můžete se tam aspoň projít, proklikat si to, podívat se na ty lidi a říct si jako tenhle člověk dělá prostě to, co potřebuju. Nebo tenhle člověk má jako dobrý reference a jsem schopen si ho zařadit. Dejte si třeba, když budete hrát designéry, dejte si na to, to není jako věc, kterou máte najít za 10 minut, ale je to prostě věc, kterou máte strávit prostě klidně týden, jo? Myslím, jako ten týden toho office času, to znamená hodinu denně. A prostě si to projít a říct si jako, tady jsem vybral 30-40 kandidátů, kteří dělají to, co já potřebuju. Třeba facebooková varianta toho jsou třeba stránka Czech Designers and Web Designers, kde si zase můžete projít ty portfolia. Výhodou toho je, že tam máte přímo linky většinou na ty lidi na Facebooku, takže můžete přímo tam kontaktovat. Celý světovou databází asi největší jako všech kreativců jsou weby cokoliv surf, tohle znamená branding surf, a což je část obrovského projektu Behance, kde fakt jako jsou fakt desítky tisíc jako designérů různé kvality, ale většinou dobré kvality, a má tam spoustu kategorií a spoustu jako filtrů, kterými si tím můžete projít. Jsou to většinou jako lidi z celého světa, ale můžete tam určitě najít jako i český designéry, jich tam spousta. Za druhé, nebojte se třeba oslovit někoho ze světa, pokud jde o nějaký větší projekt. Jako neznamená to, že designéři v Americe prostě s náma jako nebudou spolupracovat potřebem českým designéra. To není pravda, pokud je to na nějakou dálkovou spolupráci. Proč budou pro vás designéři pracovat? Jsou to jako, nebo vůbec jako freelancery, ale většinou to platí, jako to znám sám od sebe. Jsou to peníze, to jakýsi zájem nebo láska nebo něco takového a reference. Vysvětlím. Peníze za ty budou pracovat, za to bude pracovat hodně lidí, ale není to ultimátní motivace.
když to splňuje, čím víc to splňuje položek, ta vaše zakázka nebo ten váš prostě projekt, tím líp jste schopni někoho zaujmout. Když to bude jenom za prachy, můžu to dělat, musí to být velký prachy. Pokud nemusí to být vůbec za prachy, pokud ty lidi zaujmete pro tu vaši věc, to je samozřejmě důležitý, když to bude za prachy. Ale pokud se třeba neziskovka nebo děláte nějakou veřejně prospěšnou věc, když ty lidi přesvědčíte, že vám jde o dobrou věc a oni ty vaši dobrý věci uvěří, tak jsou pak schopni třeba to dělat za méně peněz než zadarmo. A potom samozřejmě, když to je nějaká prestižní instituce, nevím, třeba Národní technická knihovna, tak to spousta lidí dělá třeba i zadarmo, protože si dá nějakých většinou jakoby neúplně seniorních designérů, si to dá prostě do portfolia a řekne si super, tak já mám tady jako parádní prostě referenci, kterou všichni uvidí a můžu s tím chlubit. To je jako taky další motivace, kterou můžete mít. Ale nejlepší je samozřejmě mít všechny pohromadě. Nejdůležitější ze všeho, se pořád vracím té komunikaci, je se s těmi lidmi potkat, kde jako přijdete na to, jestli spolu jste schopni spolupracovat. Výroba toho designu nebo té komunikace není prostě bojiště, není to jako že si musím zaplatit daně nebo něco takového. Jako, Ježíšmarja, teď musím udělat logo, prostě, protože nemáme co dát na vizitky, tak já tam někoho najdu a prostě nám to teda udělá, jako ne, ale to hlavně, jako, ať už to máme z krku. Pokud tomu takhle budete přistupovat, nikdy nedosáhnete dobrýho výsledku. Na té schůzce je dobrý, jako si musíte sedět, jako jak když, já nevím, když jste s kamarádem, prostě taky nemůžete nikoho přesvědčit, hej, buď můj kamarád, prostě, já vím, že se ti nelíbím a jsem jako odporný, já jsem rodím mě zhubě, ale prostě, když ti to vysvětlím, tak jako budem kamarádi, ne? Tak to se nejde, takže musí to fungovat jako a priori, plus jako si tam můžete vyjasnit hrozně moc věcí, jo? Vy můžete motivovat, prostě, proč by to ti lidi měli dělat. Jim to prodáte jim a on to pak může prodat vám všem ostatním. Tak, třetí části, ještě k těm designérům. Tam je jako spousta věcí, na které si musíte dát pozor a spousta věcí, kterým se můžete můžete udělat chybu a žádná přednáška ani žádný školení, nic takového vás na to jako nepřipraví. A ti lidi, kteří ti dobří marketéři nebo ti dobří zadavatelé a tak dále, nebo brand manageři a tak. Prostě ti spolupracují s těmi dobrýma designéry proto, protože mají jako léta praxe, který si oskoušeli spoustu failů, spoustakrát to nevyšlo. A ti nejlepší ví, třeba mají jako seznam lidí a teď ví, jako, že tenhle týpek prostě je napůl vědec a zároveň designér. Takže když já teď budu dělat technologickou značku, tak on třeba bude jako těm mým věcem líp rozumět a tím pádem půjdu za ním. A tady mám prostě holku, která žije prostě na vesnici a umí perfektně psát, a je kaligrafka a já prostě otvírám jako obchod s organickým, jako s bio prostě jogurtama nebo s ničím. A potřebuju prostě někoho, kdo mi do toho dá trošku jako života, tak půjdu za někým takovým a nepůjdu za týpkem, který jako je napůl nukleární fyzik třeba. Takže jako, tam je důležitý hrozně si najít ty lidi, se kterými máte spolupracovat. Vůbec se nebojte všem psát, prostě, ale nedělejte prostě výběrový řízení, jako že napíšete 50 tisícům lidí a řeknete tak a máte týden na to, abyste nám poslali jako hotový weby a prostě a dostanete za to notebook a 5000 korun, nebo prostě volnou poukázku do knihovny, nebo něco takového, to nikdo tak dělat nebude. Stejně tak nechoďte za velkýma agenturama, když máte malý rozpočty, protože ve velkých agenturách je spousta juniorů, kteří tam dělají jako podřadný práce, nebo jako podřadný, a oni, když na to budete mít prostě 50 tisíc, jako na třeba vizuální styl firmy, tak oni vám dají někoho jako někoho takového, a nebo na tom samozřejmě pracovat prostě ten nejlepší jako kreativní ředitel, který tam je, protože se to jako nezaplatí. Takže je mnohem lepší si najít někoho, prostě komu to můžete vysvětlit, a se tím navážete dobrou spolupráci. Tak, abyste mohli tomu člověku to vysvětlit, musíte si uvědomit, co děláte. To je ta banální jako věc, druhá. A to je hrozně těžký, si uvědomit, co děláte. Ale ten, jakoby, většina těch zakázek probíhá, no, většina těch designů a projektů probíhá zhruba tímhle procesem. To je ten jako ideální, nenutím vás to všechno číst, já to jenom jako rychle projdu, ale to, co vám To, co si musíte uvědomit, je, že v každé té fázi
se oproti té předchozí fázi ptáte na některé otázky a pokud ty otázky splňuje a máte na ně odpovědi, můžete se přesunout do další fáze, takový člověče. Důležitý je, že třeba nezačínáte jako designem a ten design je až někde prostě od půlky dál, což je klasická chyba, že prostě potřebujeme prostě design a nevíme, jako nemáme nic, prostě nemáme jako texty, nevíme prostě, kdo jsme, nevíme, kde jsou naši zákazníci, ale víme, že bychom měli mít hezký design, protože to mají přece všichni a Franta má to taky a tak dál, tak to prostě není jako dobrý způsob ani třikrát tím projdete, než zjistíte třeba, že to tak jako nejde dělat. To znamená, to nejdůležitější je to zacílení, to zadání, je to tady budu jako ještě rozebírat. Jaký to je, jaký to má cíl, jak mluvím, jaký to má užitek. Proč by to nikoho mělo vůbec zajímat to, co dělám. Všechno ostatní už je potom jako proces, který mě umožňuje se dostat k tomu správnému výsledku. Takže základem úspěchu je zadání. Zadání. Musíte odpovědět na 4 hlavní otázky, na které, kdyby se spousty z vás zeptali, kteří máte nějaký projekt, věřím, že ty odpovědi mít nebudete. A to není jako nic, že vás měl ponížit, protože to nemají ani ti největší, ani to neměla ani Česká televize, ani to nemělo ZOO Praha, neměl to nikdo. To znamená vědět, co chci, proč to dělám, ke komu mluvím, co mu chci říct a proč by ho to mělo zajímat. Když to takhle přečtete, nebo když vám to takhle já přečtu, tak to zní jako jasně, tak to je prostě úplně zřejmý, jako proč to dělám, že chci vydělat víc peněz, nebo no, jako mluvím tak jako mé cílové skupině, co mu chci říct, no to, aby to jako buboval třeba, protože to mělo zajímat, no, protože to je skvělý to, co dělám, no, a tak jenom vždycky to není. Toto je příklad zadání na návrh tiskové kampaně pro knihovnu. Já to přečtu, když se to nemá dělat, ale přečtu to. Kampaň musí vydržet po dobu nejméně 2 let. Nemá za účel informovat, ale přinutit k okamžité úvaze jít si zařídit průkaz. Jako, některý má to zní vtipně, ale to je úplně běžný zadání. Popis firmy, knihovna nabízí, co všechno nabízí. Co požadujeme, zpracování návrhů a kde to všude budeme mít. Cíle, musí to být přesvědčivější než dosud, protože teďka jsme to dělali s nějakým grafikem a jeho výstup se nám nelíbí. A potřebujeme se odložit třeba od konkurence, což nevím, jestli v těch knihovnách je zrovna ten dobrý případ, ale dejme to. Konkurence nemusí být jenom knihovny. Cílová skupina jsou, tak kdo chodí do knihovny, že jo? Vysokoškoláci, středoškoláci, maturanti, návštěvníci, co už jsou jiných knihoven, že jo? A potom někteří zaměstnanci, kteří jako se zajímají o čtení a ještě jako třeba mají jako dobrý zrak. A dodržovat musí mít nějaké logo a firmní identitu. Co na tom teda špatně? Zadání. Přinutit okamžité úvoze, zařídit průkaz. Nikdy nemůžete žádnou kampaní nikoho přinutit něco udělat. Maximálně ho můžete jako mu říct, jako začít přemýšlet, proč by to měl ten člověk dělat. Prostě dát mu nějaký důvody, proč by se o to měl zajímat. Stejně tak, cíl, přesvědčivější mysl. Čím to má být přesvědčivější? Tam se ten designer nebo studio se nedozví, čím má koho přesvědčovat. Prostě dozví se akorát, že to má být přesvědčivější, což není dobrý zadání. A stejně tak, cílové skupiny, což je snad ve všech zadáních, které jako jsem kdy dostal, no, téměř všech, je prostě ohromný, všechny cílové skupiny, všichni jsou cílová skupina, prostě od 8 let do 60, prostě důchodci všichni. Nejde to, prostě ke každému cílové skupině mluvíte jinak, stejně jinak budete promluvat k teenagerům, jinak budete promluvat vysokoškolákům, jinak k důchodcům, je to úplně něco jiného. Takže jako nápad, jak udělat 2 různé kampaně. První je cíl přesvědčit čtenáře, aby začali naši knihovnu vnímat jako primární zdroj studijních materiálů. To znamená, aby to nehledali všechno na internetu, protože internet je největší jako zdroj všeho a to je to v podstatě ta naše konkurence. To znamená, toto je náš cíl, vysvětlit tím, že knihovna je lepší než internet. Druhý možný cíl té kampaně je říct třeba, že máme nějakou unikátní službu, která nás odlišuje od jiné knihovny. To znamená, že máme třeba rozvoz knížek až do domu, nebo přečítání na hlas, nebo nějakou jinou službu, kterou s marketingem vymyslíme. Ke komu mluvíme? Toto je samozřejmě velká otázka marketingová, kterou nemůžete žádným způsobem odhadnout, protože se
prostě dostanete k tomu grafu, který jsem vám ukazoval úplně na začátku. To znamená, buď ten designer ví nejlíp, jako mluví, nebo ten klient ví, jako mluví, ale ve skutečnosti jako mluvíte k nějakému běžnému chyméře běžného spotřebitele. To znamená, musíte se ptát, jakou mají ty lidi motivaci číst a chodit do té knihovny, jakou mají možnost volby, co všechno můžou dělat. A taky prostě všechny ty emocionální prvky. To znamená, co tam budou hledat, jak se chcou identifikovat, jak chcou působit, co jsou třeba ostatním lidem vrstevníkům říct tím, že chodí do knihovny. Může to být prostě jako lifestyleová záležitost a tak dál. Je, čeho se třeba bojí, třeba jako takových jako strach je taky dobrý motivátor marketingový. Důležité je, že, jak jsem říkal, neodhadovat to, ale mít na to nějaký fakta. Samozřejmě, že nemůžete dělat obrovský marketingový průzkum a tak dál, ale můžete třeba jít do toho, když nemáte jako rozpočet nebo cokoliv, oslovat ty cílové skupiny, to znamená udělat si rozhovor prostě v hospodě s 5 lidma, kteří do těch knihoven chodí, a potom s 5 lidma, kteří jsou úplně stejná cílová skupina, ale nechodí. Ale porovnat si prostě jako, o co tam vlastně jde a proč, jako jak se liší tím, že kteří chodí a kteří nechodí. To, ale toto je jako velká otázka, kterou vás asi jako nenaučím tohle přednáškou. A potom samozřejmě marketingové zaříkadlo USP, Unique Selling Point, to znamená, co chceme, aby z té kampaně třeba, nebo z čehokoliv, co budeme vyrábět, zůstalo těm lidem v hlavě. To znamená, brand třeba stojí na tom, jako, co si lidi myslí o tom brandu, co chceme, aby byl Apple, aby byl Apple Applem. A stejně tak, jako, co chceme tady u té naší FO kampaně, aby bylo. Ten USP je v podstatě jako řada otázek, třeba jako, který si lidi musí odpovědět, a my se na ně musíme odpovědět taky. Proč ti lidi mají chodit do knihovny? Proč tam mám trávit čas, peníze? Prostě co mě to přinese a tak dále. Tohle jsou věci, které si odpovíme, tak jako ty už obsahují to řešení, který ta kampaň třeba má. Tady třeba Unique Selling Point, to je Ačko, je kampaň, kterou jsem zpracoval, je v knihovně budete bezpečí před svojí internetu, budete se moc soustředit na důležité věci a nebude vás otravovat Facebook. Facebook nás otravuje. Já nevím, kolik strávíte denně na Facebooku. Kdo víc než 3 hodiny zvedne ruku? Lháři. Dobře. Spoustu nemůže třeba připadat, že vyplyne z výzkumu a tak dále. Mně to tak přišlo třeba, protože já nechodím, ale jsem dost na Facebooku. Že když potřebuji něco číst, tak mám otevřený 60 záložek, prostě prohlížeče, nebo 200, podle toho, jestli dělám přednášku nebo ne. A teď, když si rozečtu třeba, stáhnu si dobrou knížku, že jo, koupím na internetu, a teď si přečtu prvních 30 stránek, a potom mě jako napíše na Skypeu, a potom mě napíše něco, co si vyhrám na internetu, a hypertext, a prostě zapomenu, že mám otevřenou knížku, jo. A prostě pak, až mě spadne prostě jednou ze 14 dní jako prohlížeč, tak už vůbec nevím, že jsem nějakou knížku četl, a přitom by mě hrozně pomohlo, kdybych si ji přečet. A jako odprosit třeba od toho internetu, od toho Facebooku, byl jako můj unique selling point, který jsem jako si vymyslel pro tu svoji kampaň. No, tohle zadání, když dostane nějaký kreativní designer nebo studio, tak pak je schopen vymyslet na to nějakou metaforu, nějakou věc, vymyslet na to nějaký text nebo copy, takže třeba vymyslel jako, naši knihovně vás lajky neruší. A teď jako nějakým způsobem to jako metaforou, aby to jako humorný, jak to nám přel lajku. Já nevím, jestli víte, to je, co bylo za psa. Space Dog, lajka. Jo, a s tím jako stínem toho Facebooku, což ten stín, který jako pro nás sleduje, kamkoliv. A teď tak knihovna Nízká laťka. To znamená, vidíte, že má nějaký logo, tak ho nakonec zpěte třeba přes celý ten plagát a tak dál. Pak tam mám ještě nějaké další informace, kterým těm lidem prostě na tom třeba plagátu dám, zvolit plagát nebo letáček, tohle to snese jako různý formáty. Znamená, tady vidíte, jakože, jak z toho jednoho argumentu se dá udělat funkční designový komunikát, když to z toho zadání, který jsem vám ukázal na začátku, se prostě dělat nedá. Co by vám mohlo pomoct, doporučuji knížku, který jsem čerpal některé dobré tipy, je vyostat ze svého grafika a studia agentury to nejlepší od Anfasu, která je bohužel vyprodaná, ale třeba bude dotisk, protože byla docela rychle vyprodaná. Takže to si můžete koupit, ale tam je spousta dobrých rad. Abyste si odnesli, co je jako základem úspěchu tady těch
jak to udělat dobře, jak neudělat chybu je. Ujasněte si, co pro koho to děláte, najděte dobrý lidi pro to, dobrý týho designera, dobrý studio a navažte dobrý vztahy a důvěřujte si, pak nemůžete udělat chybu a dobře to dopadne. Pak se stane tahle situace, kdy designer i klient si rozumí, zároveň se spotřebitelem, chimera spotřebitele je skutečný spotřebitel a ze všeho nejdůležitější je láska. To je všechno.